Tak čau, tak vás vítám u nového videa. Tamhle k těm, jak je ten strom, tamhle ho vidíte vzadu. Vám to přiblížím, ale tak. Takže tamhle ten strom, ale jim dneska fouká docela kvůli, tak doufám, že mě uslyšíte. A já jdu na to, nebudu zdržovat, takže se nám se ohlásím. Jsem u dalšího signálu, dneska opravdu fouká, teda to je něco hroznýho. Tady mám signál nějakých 19, no to skáče 20. No, takhle ukážu, jak to skáče. No, teda fouká, teda to je super. No, tam bude něco slyšet. No, jdeme to kopnout, jdeme zdržovat. Teď jsem to ani netočil, ten signál, vykopal jsem co jiného než železo, dlouho nic nebylo, teď jsem kopnul tohle železo, jen tak ze zajímavosti, ale jinak co jsem vám chtěl ukázat, jsem na té cestě, thank you.
strach, to je obyčejný zinkový. Ten já ani nezbírám. Ale jeden z těch lepších nálezů, no teda. Když na ten bordel dneska, tak je to jako tohle co docela dobrý. Takže si má ještě signály, tak se ozvu. Jinak teďkon už směřuju na jedné silnici.